Příznivci psů a koček mohli i letos zavítat na tradiční předvánoční víkend otevřených dveří v městském psím útulku v Malšovicích. Útulku pro pejsky a kočky u lesního hřbitova v Malšovicích přivítali provozovatelé stovky návštěvníků, kteří opuštěným zvířatům přinesli velké množství dárků. Takže naši drazí spoluobčané nás opět navštívili v hojném počtu. Přijímáme od nich velké množství dárků pro pejsky, hlavně kvalitní granule, konzervy a mlsky. Takže je to paráda. Lidé tak ukázali, že jim osud opuštěných zvířat není lhostejný. Tak momentálně máme v útulku 17 pejsků a jednu kočičku. A dělá se to vlastně od začátku útulku, co je otevřený, takže to je 10 let. Akorát jsme teďkon přestěhovali kočičky sem na psí útulek, takže vlastně kdo nám nosí granule, tak to je jak pro kočičky, tak pro pejsky sem. Vánoční nedílka v hradeckém útulku má mnoholetou tradici a Hradečané jsou na ní zvyklí. Každoročně sem před vánočními svátky chodí nejen dospělí milovníci psů a koček, ale také děti.